Tak prosím tě, namaž mě ještě tady a tady a tady. Potřebuji být namazaná všude protože pro nás obratlovce je kůže největší orgán. Souvisle pokrývá zevní povrch těla a u člověka má až 2 metry čtvereční. Její tlouška je od půl do 4 mm, Nejtenší na očních výčkách a nejtlustší na chodidlech právě podle potřeb těla. A tvoří 5 až 9 tvý váhy, to podle podkožní tukové vrstvy v její nejhlubší části. Spolu s vazivem tvoří podkožní tkáň, která je zásobárnou energie pro tělo. Najdeme zde v tucích rozpustné vitamíny A, D, E a K. A její funkcí je izolovat a chránit svaly a máme zde i receptory tlaku a tahu. Prostřední vrstva kůže se nazývá škára a dermis. Tvoří ji síť kolagenových a elastických vláken, jejíž produkce se svěkem snižuje a proto stárnoucí kůže ztrácí pružnost a přibývají vrázky. Nacházejí se v ní krevní vlásečnice pro výživu pokožky, vlasové folikuly, potní a mazové žlázy a četná nervová zakončení, jako jsou čidla doteku, tlaku, tepla a chladu. A to vše zakončuje nejvrchnější vrstva, pokožka neboli epidermis. Je složena z mnoha vrstev buněk. V těch dolních patrech se buňky neustále dělí a rostou a vytlačují nahoru, zatímco ty starší nahoře rohovatí, odumírají a odlupují se. Celá pokožka se vymění za tři až čtyři týdny a její spodní vrstvy obsahují velice důležité buňky melanocity, které produkují kožní barvivo melanin, které nás chrání před škodlivými účinky UV záření. Čím více ho člověk má, tím je jeho pleť mavší a naopak. Kůže toho teda fakt umí hodně. Je tu ta smyslová funkce s těma čidlama, taky udržuje stálou teplotu těla, vylučuje pot a mas, skladuje tuky a vitamíny a hlavně nás chrání před nejrůznějšími vlivy okolního prostředí, včetně mechanického poškození. Ano, kůže má fantastickou schopnost hojení. Řídí ji dospělé kmenové buňky v nejhlubší vrstvě kůže, které pomáhají doplnit, nahradit a udržovat nepřetržitou rovnováhu kožních buněk ve všech fázích jejich životního cyklu. Jejich obrovský potenciál reprodukce dává pokožce schopnost se zcela obnovit. Kůže se hojí ve čtyřech fázích. Inflamační, kdy se v ráně vytvoří sraženina a zarudlé bolavé místo prochází procesem samočištění. Následuje fáze exsudativní, kdy do rány pronikají leukocity a dále se čistí tady je důležité předcházet infekci. A přecházíme do granulační fáze, kdy se tvoří cévy, síť kolagenních vláken a tmavnoucí granulační tkáň. A na závěr máme epitelizační fázi. To vznikají kožní buňky, které postupně vytvoří jizvu. Toto obnovení může trvat tři týdny až dva roky. Na povrchu kůže bych ještě zůstal. Každý organismus má svůj vlastní přirozený mikrobiom. Mikroorganismy jako bakterie, kvasinky, roztoči a viry. Na jednom centimetru čtverečním kůže jich žije až milionu. Kůže pro ně tvoří ekosystém a v různých částech má tato komunita jiné složení, které se přizpůsobuje prostředí, ať už vlhkému podpaží či suché kůžičce na loktech. A zároveň je v aktivním dialogu s vnějším okolím. A každý člověk ho má úplně individuální. Podle jeho vzorce je možné třeba najít majitele ztraceného mobilu. Zdravý a fungující kožní mikrobiom je pro naše celkové zdraví zásadní a úzce souvisí i se zdravím střevního mikrobiomu, jak ukazují vědecké výzkumy, například i z Ústavu živočišné fyziologie a genetiky Akademie věd České republiky. Je třeba se o své tělo starat jak zvnějšku, tak zevnitř, neboť na kůži se projevují různé problémy celého organismu a kromě estetického faktoru je naše kůže také indikátorem toho, že je něco v nepořádku. Jedno z nejnebezpečnějších a stále častěji se vyskytujících onemocnění kůže je melanom. Je to rakovina kůže, která vzniká v jež zmiňovaných melanocitech, kožních buňkách, produkujících kožní pigment. Rizikem jeho spuštění je, když se kůže spálí slunečním zářením. Sluneční paprsky, především jejich UVB složka, můžou porušit DNA těchto buněk a ty začnou nekontrolovatelně bujet. Ohroženější jsou lidé s genetickou predispozicí, odborně kožní fototyp první a druhý, ti, co mají světlou pleť a blond nebo zrzavé vlasy a také ti s velkým množstvím znamének. Klíčové je se chránit před zářením pomocí krémů s UV filtry, ale stoprocentní ochrana neexistuje. Když se zhoubné bujení objeví v brzké fázi, je možné ho s vysokou úspěšností léčit, ale když se objeví metastáze, rozšíření bujení mimo prvotní ložisko dále do těla, tak se zvyšuje riziko úmrtí na melanom. A co s tím? Tady právě nastupuje vědecký tým z Ústavu živočišné fyziologie a genetiky ve spolupráci s Centrem nádorové ekologie, kde vyšlechtili unikátní linii miniaturních prasat, která jsou maligním, tedy zhoubným melanomem, postižena dětičně. Již se s ním rodí, a metastázemi zhoubné buňky zasahují různé další orgány. Těmto speciálním prasátkům se říká podle místa výzkumného ústavu Liběchovské miniprase anebo vědeckou zkratkou Melim. A prasata. Se používají proto, že jejich kůže i velká část celého organismu je velice podobná tomu lidskému. U menší části Liběchovských miniprasat se onemocnění vyvíjí nepříznivě, ale, jak zjistili vědecké týmy, organismus velké částky těchto prasátek je schopný aktivovat protinádorovou imunitu a dochází tak, ke spontánní regresi onemocnění. Takže ta prasátka se začnou uzdravovat z pokročilé rakoviny úplně sama od sebe, bez jakéhokoliv zásahu? Ano. A ten vědecký tým zkoumá, proč a jak k tomu dochází, a doufá, že tyto poznatky bude moci aplikovat v klinické léčbě pokročilého melanomu také u lidí. A jeden z klíčových aspektů je právě imunitní systém organismu v provázanosti se zmiňovaným kožním mikrobiomem. Wow! No ale než nám to ta prasátka prozradí, tak se zatím pojďme alespoň na chvíli schovat do stínu.